Informatika. Čechis. Matematická informatika. Čeština. Computer. Počítač. Laptop. Notebook. Tablet computer. Tablet. Besturingssysteem. Operační systém. Web browser. Webový prohlížeč. Internet. Internet. Website. Website. E-mail. E-mail. Animací. Animace. Algoritme. Algoritmus. Programmeertaal. Programovací jazyk. Mašinetaal. Strojový kód. Compiler. Překladač. Computer network. Počítačová síť. Server. Server. Database. Databáze. Hardware. Hardware. Software. Software. Mikroprocesor. Mikroprocesor. Mouse. Počítačová myš. Toetsenbord. Počítačová klávesnice. Computerbeeldscherm. Monitor. Printer. Počítačová tiskárna. Diskette. Disketa. Computer virus. Počítačový virus. Antivirus software. Antivirový program. Computerprogramma. Počítačový program. Virtuele werkelijkheid. Virtuální realita. Vergeet niet te abonneren op ons kanaal. Nezapomeňte odebírat náš kanál.